Vítejte v Newportu, co nového? Máme tady trošičku problémy s elektřinou, podíváme se na to, jak jsme na tom. Ajajaj, už narážíme na strop naší produkce, tak to je velice nepříjemné a budeme to muset nějak pořešit. Co naše univerzita, stále máme jen jednu hvězdičku, to je něco, na čem bychom taky chtěli zapracovat. Aha, tak už máme za sebou první akademický rok, právě nám víceméně skončil a problém, který nás brzdí, že nemáme dost akademických prací. Ale přitom Chirp the Barbarian, hele, nějaký film, fantasy film o mladém Chirprovi. V podstatě Chirp the Barbarian místo Conan Barbar. Dobře, tak dáme tentokrát třeba nějakou šanci literatuře. Dáme na to grant, můžeme, hele, 4000 je dost, ale chceme zvýšit šanci aspoň na 40%, dáme na to 9 výzkumníků, makejte, až se z vás bude kouřit. No a my pořešíme teda tu elektřinu, ale jak bychom to pořešili, mám takovej nápad, že bychom někam mohli dát třeba jenom nějaké turbíny na vítr, prozatím, ale kam. No do parku určitě ne, hele, tady třeba nad těma river farmama, tady by se mohlo udělat takové, jo, to zní dobře, uděláme tady pole těchto, odkud by tam mohlo jet, já myslím, že odsud by tam mohl klidně jet nějaká silnice, to je ono, tady je taková ideální cesta tudy, no bude to teda dost příkrý, tak to vezmeme takhle radši postupně. No, ještě to budeme muset trošku spravit. Ale tady vypadá, že by mohl být dost prostoru na nějaký ty hrátky s větrnými elektrárnami. Tady bych mohlo být dost, tady by mohlo být klidně takový jako pole větrných elektráren. Já si myslím, že to není úplně marný nápad, že tady uděláme takhle dvě cesty rovnoběžný. Takhle. Nebudu se toho bát, dám jich tam fakt hodně. Jestli jste viděli někdy takový ty americký pole těch, tady těch větrných elektráren, jo, tak to je ještě slabý odvárek, to co tady mám já. No vida, můžete se, no ale jako není to moc hezký, není to rozhodně hezký, ale je to funkční, jo, prosím pěkně, je to funkční, tady dáme takhle. Boudy dvě, tak. A někdo to musí obsluhovat. Na to, no to nepotřebuje vodu? No, asi ne. Elektřiny je dost. Ještě to musím samozřejmě ideálně a napojit. Hele, co je tohleto? Aha, geotermální, dobrý, to nechci. Potom pofrčíme na solárech, si myslím, ale teďka bude stačit, když tady to nějakým způsobem připojíme tady do sítě. Tak. Tady přes ty domečky třeba. No a tím jsme to vyřešili, doufejme. No na chvíli jsme to vyřešili. Super. Uf, Grand City, 12 000 populace. Dobře, takže jsme si odemkli nějaké ty huby, což je super. Takže budeme moc brzo pokračovat vylepšováním dopravy. A ty soláry, hele, zrovna jsem o tom mluvil, no přijde na to čas. Teď se ale pojďme vrátit tady k naší univerzitě, kterou jsme na doporučení jednoho z vás přejmenovali na Linau, což znamená něco jako Awesome University. A už si to nepamatuju, sakryš, že já jsem si to nenapsal, to jsem celý já. Ale důležitý je, že se nám podařilo mezi tím teda získat level 2, krásný Requiem for a Chirp and Bird and a cow, takže vidíte, že jsme vyzkoumali další super, vymysleli jsme se studentíkama další super knížku a další super film a tím pádem jsme si něco aj odemkli a můžeme pokračovat teda v rozšiřování našich kolejí liberálních, takže kafetérie je docela důležitá. Fontána, no tak ta je super důležitá. A co je tohleto? Outdoor study, no tak outdoor study bychom určitě měli dát někam sem takhle do toho lesíka. Klidně až takhle. No, to tady bude výjima. Škoda, že tam nejde změnit, koukám, ty stromy, protože se mi to sem jako úplně nehodí a možná by nebylo od věci dát ještě kolem pár těch stromů, ať, počkej, který to je? To taky není on.
zvláštní. Tady mě to dalo takový divný stromy, který ale... tady nikde jinde jako nemám. Vidíme, přinožím ty sevnice ještě přizpůsobíme, já nevím teď, jak je to velký. Ta kafetérie. Kafetérie bude teda tady a přes silnici a potom tady máme ještě gymnázium, je vlastně, ne, není to naše gymnázium, ale je to v podstatě sportovní hala. A sportovní halu bychom dali ideálně někam na tuhle tu stranu, takže já tady budu muset ještě rozšířit silnici. Já si myslím, že tady by to mohlo pokračovat tímhle směrem dolů, takže podle toho vybereme i správnou silnici. Zase by jsem chtěl s těma bicyklama, takže to tady spojíme a tady to povede takhle, takhle dolů. Super. Tak, vidíte, že jsem tady udělal i nějaký obchůdky a tak. Pro studentíky, nějaký puby, jo. A tady můžou klidně lidi i bydlet. Tady to necháme takhle, jak to je. Doplníme to o pár nějakých, hele, co je tohleto? School of Education, fakulta, která, no nějaká další liberální fakulta. Ty brďo, ale ta je obrovská. No jak jsem říkal, že to tady budu muset přizpůsobit, tak už je to tady. Takže budeme to tady muset nějak přizpůsobit, aby se nám to sem vešlo a dáme to trošičku dál od silnice. Tak, dobře, musím tady nějak vymyslet, aby to dobře vypadalo. Dáme sem pár parkovišť. 3x3. Tak. A klidně ještě můžeme sem šoupnout jeden barák, dormitory. Tady budou ještě dormitory. Jo. Dáme tam už obyčejnou silničku. Tak, která to tady takhle propojí. Tak dormitory tady časem dáme víc, zatím to necháme, jak to je. A ještě to tady uděláme nějakým způsobem hezký. Tak, chci, aby mi tady studenti chodili po těch cestičkách. Takže tady uděláme nějaký parčíky. Takhle, je, člověče, mě to tady... že my máme zaplou anarchii, no jasně, tak ještě jednou. No se stává. Teď už to vypadá rozumnějš. Můžeme klidně udělat takhle jednu křižmo. Půjde to, nepůjde to. Ona ta anarchie má něco do sebe občas. Tak. Teď jsem s tím celkem spokojený. Máme tam ještě nějakou tu outdoor study nebo fontánu. Už jsme dali. Drama Club. Teď nevím, jestli jsem někam už dal Drama Club. Jo, Drama Club už tady máme. A klidně můžeme mít dva. A klidně můžeme mít ještě jeden někde tady, takhle. Tak. Super. Ještě si jenom udělám, jo dobrý, mám tady ten kampus, dost velký. Jenom chci mít jistotu, že to teda všecko spadá do kampusu. OK, dobře, Linau, kampus Flats funguje. Můžeme se přesunout vedle. Já jsem totiž nechtěně tady stavěl Old Arch. A jak si jsem to omylem, no prostě jsem pokazil natáčení. Takže celou tady tu krásnou čtvrť, která se nám tady natáhla až sem, tak jsem bohužel nenatočil. A co jsem taky nenatočil je to, že jsem tady připravil další čtvrť, která se jmenuje Eastwood Hills. No, prostě se mi to nahrávání nějak pokazilo. Chtěl jsem vám ukázat, jak tady pracuju na tady ty poměrně složitý struktuře silnic, takže si toho jenom takhle ukážeme, ale hlavní idea je taková, že tady bude projíždět takhle tramvaj sem až dolů a tady ty vedlejší silnice buď to teda budou napojený na tenhle ten sjezd, na kterém jsme makali už minule a teďka můžete tady odbočit doprava a vlastně sjet si sem dolů a nebo samozřejmě bude tady ta čtvrť, ale tak si spolu alespoň nějak hezky zařídíme, můžeme sem dát všechny ty důležité věci a začneme nemocnicí a myslím si, že bychom se mohli dát klidně i velkou nemocnici, která bude někde, co kdyby byla třeba tady. Tady tu cestu zbouráme a bude tady takhle na vršku velká nemocnice, u který dáme ještě pár parkovišť takhle dozadu.
Tak, počkej, ale proč se mi tady to natočilo jinak? Jo, ono jde o to, kam to natočíte. Takže tady bude nemocnice. Si to pauznu, protože tady nemám rozvedenou, koukám ještě elektřinu a vodu. A podívám se, co ještě by tady mohlo být krematorium. Tak krematorium logicky bude u nemocnice. A mohli bychom sem i dát, koukám, Yoga Garden, ta by tady taky pomohla. Ale dáme to tentokrát někam jinam. Yoga Garden bude někde tady takhle na kraji. Tady, super. A nějaký ještě facility, sportovní hala, gymnázium, community, pool. Necháme si něco i na příště. Budeme tady určitě potřebovat hasičskou stanici, takže tady bude takový něco jako centrum. Hasičskou stanici dáme tady na hlavní třídu a stejně tak tam dáme, už ukáž, co tady je. A tady z toho už asi nic. Podíváme se na policejní oddělení. Policejní oddělení bude hnedka vedle. Dobře, vězení nechci. Helikoptéru nepotřebuju. Banky, na tom zapracujeme až za chvíli. Budeme tady potřebovat nějaký vzdělání. Tak, já jsem totiž zjistil jednu věc. Já když si otevřu tady teda vzdělání, tak sice ta univerzita jako funguje, ale jo, počkej. Ty brdě, to bylo nějakých 900 a teď se mi to zvýšilo na 3000. A tak už to pokrývá, no tak to je super, ale veřejnou knihovnu nemám. Jsem myslel, že budu se tady dát takovou tu generickou univerzitu, ale tím, že jsem to vylevil na druhý stupeň, tak to najednou pokrývá mnohem víc studentíků, což je super, 600 z 800, zdá se to být v pořádku. Tak ještě to pak když tak zkontrolujem. Dobře. Takže budeme tady potřebovat každopádně nějaký základní a střední školy. High school, možná bychom možná dali high capacity, já myslím, že ta obyčejná bude prozatím stačit, takže takový nějaký vzdělávací středisko by bylo třeba tady, tady bude základní a střední škola, takže zase k tomu lupneme pár nějakých parkovišť a dáme sem k ty základní školy klidně i dvě, jsem přemýšlel, jedna bude tady a druhá bude třeba tady na druhé straně, základní školy není nikdy dost. No a na co jsme zapomněli? Pošta, ano, na poštu jsme zapomněli, dáme sem poštu. Nějaký taxíky, že bychom rozdělili taxíky, já jsem taxislužbu ještě nedělal zatím, takže nemám ani ten taxi depot. Možná bychom mohli sem někam dát taxi depot. Tak, můžeme tím pádem začít rozdávat i taxi stanice. Což není úplně od věci, dáme je sem, kam bude stát taxík. Tady může stavět taxík a můžeme ty taxi stanice rozdat klidně i tady sem. Na nějaký místa, kde jsme dřív. Já zase nechci úplně bourat to tady kvůli tomu, jo. Ale tady dáme taxi stanici a ještě dáme taxi stanici někam, hele, tady je takový místečko, tak. No a samozřejmě ke kampusu, tady bude taky stavět taxík, tady někde u hlavní brány, tady. Fajn, to bychom měli. Na co jsme ještě zapomněli? Parky. Tak, ještě nějaký pěkný parky. Malé hřiště. Hřiště budou spíš tady někde bokem. Kaž, to není dost malé. Tak, tady k základní škole, to dává smysl. Park se stromama bychom dali sem. Co tady ještě máme? Tropickou zahradu, proč ne? Můžeme dát tady vedle tady té školky pro změnu, tropickou zahradu. No a teďka už tady dáme jenom nějaký malý takovýhle staveníčka, hřišťátka, jenom aby jsme to tady tak jako nějak dovylepšili. Tak, hotovo. Můžeme to spustit a elektřinu. Ještě elektřinu. A tady by možná stačilo jenom takhle nějak. Co tady je? Tady je ta čistička. Takže takhle zkusíme přehodit elektřinu odsaď sem. Tak, tady se nám to mohlo už pomalu roztéct a rozlézt, pocud, tak tady samozřejmě potřebujeme, aby se nám ještě nějací lidé nastěhovali, tak. A tady by jsem se nebál klidně udělat tu high residential, ne počkej, kecám, tady u té silnice to bude
High commercial. Tak. Jenom několik, jo, ne moc. Jemně, to tady nemáme zase úplně obrovský, obrovitý. Takže dáme sem a dáme to sem a tady už bude zase třeba jenom takhle menší, jo, chci to nějak jako hezky nakombinovat, aby vlastně část tady toho, tady té čtvrti byla teda high commercial a high residential a část teda bude normálně jenom malý předměstíčko, takže třeba tady budou ty velký domy. A ještě třeba tady u nemocnice budou nějaký velký domy. Už uděláme jenom takhle menší domy. Neuděláme to asi všecko najednou. Já to tady pak postupně časem ty zelené zóny doplním, aby se mi nenastěhovali všichni najednou, protože ta poptávka zatím není tak vysoká. Podívejte se, už jsme to srazili na minimum. A Eastwood Hills teda máme, že budeme šetřit tady elektřinou. Zakázat kouření, to nemus, ale mohli bychom tady zakázat kouření třeba, recyklovat plasty, zdarma Wi-Fi, já myslím, že takhle asi dobrý. Tak, chci, aby se mi sem nastěhovalo spoustu lidí a samozřejmě těm lidem tady dám možnost vystupovat z tramvaje, kde mám ty nešťastné tramvaje, tady jsou, protože já jsem tady zastávky zatím neudělal a to byla chyba, takže tady bude jedna zastávka, nějak to tady musíme rozdělit, tady bude druhá. A ještě dáme takhle, ukáž, kde to je tady, takže tady do zatáčky dáme, no před zatáčku dáme ještě třetí. U nemocnice, by bylo fajn, dobrý, kdyby mohli vystupovat. Já jsem to tady spojil takhle s silnicí, podívejte se. Takže nějaký nebohý auta klidně tady můžou i projet, když budou chtít. A tohle bude už taková malá, docela malá rezidenční zónečka. A tady už nechci, aby se mi lidi moc stěhovali k těm kolejím, takže jsem udělám jenom takhle, třeba takhle. Dva malé baráčky. No, a zatímco se nám lidi nastěhujou, tak nám naskakuje poptávka po industry nebo offices, což nám hraje skvěle do ruky, protože zatímco tady bude Eastwood Hills, což bude vyloženě předměstí pro obyvatele, pro nějakou komerční a rezidenční zónu, tak tady bychom, ukáž, já se jenom musím trošku oddálit, abych si to, jo, tady bychom udělali novou čtvrť. A tahle ta čtvrť, klidně bude takhle plynule navazovat, tahle ta čtvrť bude vyloženě o obchodní a dáme si sem Financial Office Building Specialization. A tady bychom potřebovali samozřejmě, já to dočasně pojmenuju Small Manhattan, ale klidně mi dejte nějaký jiný nápady. Jak bychom to mohli pojmenovat. Já bych tady chtěl recyklovat bla bla bla, ale taxation, tax relief for offices, zase nevím, jestli má jako smysl, ale chtěl bych tady big business benefactor, to ne, kde ono to je, industry 4.0, new technologies, asi to nemá úplně význam tady. Můžeme tady filtrovat odpady a elektrický auta tady zavedeme. Wow, to bychom mohli zavést i tady. Hele, Eastwood Hills bude takový progresivní. Eastwood Hills budou jezdit elektrický auta. Haha, tak. Jsem nad tím chvíli přemýšlel, ale já, když se jako podíváte teďka, jo, jak to už máme docela velký. Tady bude hlavní centrum celého města, pomalu se tam propracujeme, to znamená, že tady budou ještě takový jako menší předměstí, asi možná bychom tady mohli potom udělat třeba nějakou zoo nebo něco, ale to důležité je, že tady máme poměrně komplikovaný sjezd, který bude obsluhovat Eastwood Hills a zároveň by tady mohl obsluhovat ten Small Manhattan a já bych ten další sjezd udělal až tady, takže na něj zatím se můžu vyprdnout. A jenom bych to tady propojil tak, aby ty hlavní silnice na sebe navazovaly teda. Kdyby nebylo jiného zbytí, tak bychom ten sjezd udělali tady. Ale myslím si, že by ani nemusel být potřeba. Tak. Nahoru. Už jsme nahoře, jo. Už jsme nahoře. Výborně. A můžeme to tady spojit vesele. Uf. Nám to trošičku udělalo docela. Tak. Můžeme trošku dát dolů. Dobrý.
Aha, takže máte tudy jet, tady, hele, tady už se nám točí tramvaje, no máme tady spoustu prostoru. A možná bychom tady mohli taky podporovat ty kola, co by na to? Co by na to, hele, že bychom třeba v Eastwood Hills zavedli taky cyklistickou podporu pro cyklisty. Co je tady to? With bicycle, four lane with bicycle. Je tady něco takového? Decorative grass. Decorative trees and bicycle lanes. Podívej se. Já to tady takhle podpořím, ať nám tady klidně jezdí cyklisti. A stejně tak tady. Sice tím omezíme trošku parkování, ale to nevadí. Máme tady tram tracks and bicycle lanes, ano. Máme tady spoustu parkovišť, takže já si myslím, že lidi tady klidně můžou jezdit na kole, jak zběsilí. Tak. A ještě bychom to podpořili tady v těch bočních uličkách trošku. Třeba tady ta bude takhle, hele, podívej se, krásná. Pro cyklisty jako dělaná. No. Nádhera. Můžete jet na kole třeba až k nemocnici. Dobře. OK. Takže tady budeme pokračovat ve stejným stylu. A tady nám jezdí teda pohlavní ty tramvaje. To je v pořádku. A bicycle lanes rovně. Tak. A tady už budou jenom obyčejné silnice. Tak. Je to klasická rovnej grid. Možná bychom tady mohli, podíváme se, jestli nemáme zase třeba nějaký zajímavý monument, který by se nám sem hodil a kterým bychom tady trošičku rozbili tu jednotvárnost tady toho místa. Jestli to pauznu. Transport Tower, large office building meant for public transport companies. To vypadá docela zajímavě, ukáže, jak je to velký. To bychom sem takhle někam dát mohli, jako takovou výraznou dominantu. Dáme to sem. Ukáže, jak jsem udělal velkou tu zónu, jo, docela velkou. Tady už nám bude končit. No, těch ofisů za stolik já neuživím. Možná ještě bychom mohli takhle sem dát ještě pár domečků. Fakt těch ofisů neuživíme zase tolik, takže to takhle trošku zmenšíme. Nějaký velký park tady na kraji, dáme klidně, co to je, park with trees. Dáme sem, japonskou zahradu, je dobrá. Botanickou ne, park pro psy, to se moc nehodí. Co je tohle, fishing island, to se mi sem taky nehodí. Dáme sem určitě někam třeba takhle mekáč. Jeden, klidně dva. Tak a trošičku to tady teda zaplásneme nějakýma prvníma office budovama. Uvidíme, no to samozřejmě bude nějakým způsobem postupný. Já tady ještě budu muset, teď jsem si tak vzpomněl, dát asi i policejní stanici. A hasiče. A co je tohle? High capacity fire station. Dáme sem asi takhle tady tu velkou. Tak. Nějaký parkoviště. Takhle rozbiju tu jednotvárnost takhle parkovištěma. Tak, tady u té budovy samozřejmě budou. A necháme to běžet. Tady jsem nechal schválně takhle mezeru, že tady udělám takhle nějaký obchody třeba mezi tím. Jo. A zase, aby to nebylo moc jednotvárný a aby tady bylo i něco jiného a tady bychom udělali ještě nějaký domky, až nám tady naběhne ta zóna. A vidím, že máme problém, že tady nemáme vodu. Tak, to ještě napravíme. Tady nemáme elektřinu, takže to musíme taky ještě napravit. Natáhneme ji třeba odsud.
Jo, vlastně tady máme podél silnic, takže mě stačí, když takhle udělám odsud sem. Tak. Tady bude třeba jenom nějaká takhle cesta na odpočinek. Tak. Jo, a takhle rád dávám cesty třeba podél těch pláží nebo tak. Vždycky je dobrý udělat nějaký cesty, které trošičku jakoby rozbijou tu jednotvárnost. A často je i ti lidé využívají pro pohyb, ne že ne. Můžu tady takhle třeba udělat cestu podle těch parkovišť. Fajn, jak to tady vypadá, ukáž nějaký finanční budovy. Leveluje se to nějak, nebo to prostě, jak to vlastně funguje s těma s tím finančnictvím, to by mě zajímalo. Mám pocit, že tady někde jsem viděl nějaké finanční speciální budovy, ale teď nevím kde to bylo, jestli to bylo v zoningu. My jsme ho vlastně zazónovali, že jo. Aha, už jsem to našel tady v unikátních budovách. Budova, která se jmenuje Stock Exchange a ta bude velice, velice důležitá, takže si ji dáme někam. Tady mi to nevychází, tak si ji dáme někam sem. Tak. A vydá. Manage Investment Stocks, ještě je nějaká burza cenných papírů. A budeme investovat. Wow. No, tak v tom se teda vůbec nevyznám. Hele, ale Forestry Industry to určitě budeme kupovat. Tady si budeme hrát jako... Ježíš, to stojí jako milion. Koupíme za 300 tisíc. Za 300 tisíc jsem koupil nějaký podíl, tyba, do lesnictví. Ale tak lesnictví nám prosperuje tady, ne? Tak to by snad mělo být jako dobrý. tak, Chirper Crypto. Tyjo, do krypta bychom mohli investovat. No, tak ještě zkusíme radši to portfolio trošičku... trošičku nějak jako diverzifikovat, že jo, takže za 60 koupíme nějaký jako tady nějakou dopravní společnost. A hele, olej, gasolín, ty bude to, k tomu jsou peníze jako blázen vždycky, takže můžeme tady koupit ještě, nevím sice čemu je to dobrý, ale vypadá to, že bychom potřebovali to na rozvoj, je to tak, investment gains until next level, no, tak to pustíme a uvidíme, jakým způsobem naše investice budou nebo nebudou fungovat. A napříště bychom si odemkli, aha, nějakou krávu a bronzovou pandu, aha. International Trade Building, to chci, co je na to potřeba. Stock Exchange Reach Level 5. Tak uvidíme. Do příště to tady, já to tady ještě trošičku za to zaplním. Do příště. A můžeme se vrhnout zase na něco dalšího, co tady třeba, že bychom tady udělali ten, jak se to jmenuje, Fair, Amusement Park, že zoo jsme dělali minule, že jo, přírodní rezervaci už máme, takže to je určitě jedna možnost, a pak bychom se mohli, no chtěl jsem říct, zaměřit na nějaký zemědělství, ale to je nesmysl, protože teďka nám lidi začnou pracovat tady v tom finančnictví, takže určitě tady uděláme nějakou další čtvrť a propojíme to s tím kampusem a dopravu, no jasně, dopravu musíme řešit příště, Ježíš kote.